Tak vítejte ve fotbalovém stánku v Nové Vsi Podpleší. Tiger Arena. Nejlepší hráč zápasů Daniel Novosad. Zde je početné publikum, já vás zdravím. Dobrý večer. Fotbalová obec Nová Ves Podpleší A mužstvo v krajském přeboru na první příčce. B mužstvo taktéž. C mužstvo už je na tom trošku hůř, ale nicméně hrají to pro radost. K dnešnímu zápasu Rosovice na mě působí trošku ustrašeně. Nechce se jim hrát moc dopředu a to je voda na náš mlýn. My těžíme z rychlých protiútoků, z breaků. Máme tam kvalitní kombinace na jeden dotek. A myslím si, že to zatím prospívá. Je to dobré, je na co se koukat, já se s vámi pro tuhle chvíli loučím. Uvidíme se ve druhém poločase.